Čauko, zdravím z bruselského letiště a právě jsem prošla úspěšně pasovou kontrolou a snad i zavazadlovou kontrolou, protože letím do Moskvy. Letím tam na takzvanou Internet Freedom Conference, kterou mimochodem spolupořádají i ruští piráti. O tom, co to přesně je a co tam bude dít, vás poinformuji později. Teď jenom uvádím, že budu vyprávět takovou trochu příběhovou odiseu o tom, jak moje cesta do Ruska a v Rusku bude vypadat. A v neděli mimochodem odjíždím ještě do Gruzie, takže to bude vážně jeden velký příběh. Zatím jsem prošla. Nevím, jestli mě pustí ještě dál, protože na příkladu ministra Tomana je vidět, že člověk nikdy neví, ale já bych měla mít všechno v pořádku a prošla mi i takzvaná Faraday bag, což je na principu Faradayovy klece, blokuje to elektromagnetické záření a mám to proto, aby mi třeba nikdo nenapíchnul telefon tak snadno. Tak sledujte moji odiseu. Čauko. Ahoj, hlásím se z Tbilisi, z Gruzie, úspěšně jsem doletěla z Moskvy, pustili mě sem. A o tom teď chci malinko mluvit. Už jsem měla dvě schůzky, jednu týkající se předsednictva, které bude hned ráno zítra, předsednictva Euronestu, v němž jsem místopředsedkyní delegace vlastně Evropského parlamentu, o tom už jsem kdysi mluvila. A ještě jednu další schůzku a už jsem teď hrozně unavená, protože je tedy asi 9:30 večer, tady je o 2 hodiny napřed, a zároveň jsem stávala v té Moskvě asi v 7 hodin ráno, protože ta cesta docela hodně trvá. Protože je tam takový malý přestup. A teď proč o tom mluvím? Je to totiž taková zajímavost. Jestli jste mě třeba sledovali už nějakou dobu zpátky, cirka v tom srpnu, červenci a tak, tak jste se mohli dozvědět, že Rusko kvůli vlastně protestům v Gruzii tak na ně uvalilo takovou de facto sankci, a to v podobě zákazu přímých letů jejich aerolinek do Gruzie, aby poškodili jejich turistický průmysl. No a já jsem se teď vlastně dozvěděla tím, že jsem si sama ten let z Moskvy do Gruzie zkusila, že oni to tak malinko obešli. Z Moskvy do Jerevanu v Arménii letí Armenian Airlines, arménské aerolinky, a bez toho, aniž byste vystoupili, zůstanete rovnou v tom letadle, se to najednou jakoby přehodí na gruzínské aerolinky. Důkazem toho, nebo jako vlastně dojmem takovým, bylo to, že já jsem se tam nejdřív dala kávu, a oni mi přinesli s cukrem a na něm bylo napsáno Armenia Airlines. A pak jsem si objednala, když jsme přistáli v Jerevanu a pak znova vzlétli, jak jsem říkala, dám si ještě jednu kávu, dala jsem si ještě jednu kávu a přinesli mi nové s cukrem Georgian Airlines, tedy gruzínské aerolinky. Takže doopravdy to takhle obešli a mně se to hrozně líbí jako příklad toho, že sebe víc zákazů někde je, sebe víc se někdo snaží něco potlačit, tak lidi si vždycky svoji cestu najdou. No, tak teď už budu končit tady z hotelu a zítra třeba ukážu něco z té delegační konference, o čem to tady vlastně je. Čauko. Ahoj všichni. Hlásím se z prvního jednání dneška po asi 4 hodinách spánku, protože mám strašný jetlag. A to je jednání předsednictva té delegace Euronestu, v níž sedím. Musím se přiznat, že jsem trošku rozčílená, protože EPP, to je jedna ze skupin vlastně tady v Evropském parlamentu, navrhla takzvanou TRIO strategii 2020, která de facto dělí 6 zemí východního partnerství na dvourychlostní východní partnerství. A protože já jsem stejně jako tak i proti dvourychlostní Evropě, a tohle si myslím, že vůbec situaci nepomůže. Naopak to ještě jako rozklíží víc ty země, tady jsem to viděla i jako v debatě, a způsobí to vlastně jenom oslabení regionu, což je samozřejmě výhodné pro další hráče okolo toho regionu, že jo. Takže jsem z toho dost nešťastná, protože se řeklo, že se to půjde na plenárko. To ještě neznamená, že se to děje, jenom ta rezoluce o téhle strategii půjde do celého parlamentu. Nebudeme to už diskutovat jenom my, co sedíme v té delegaci, ale celý parlament. Tak doufám, že ještě přesvědčím tam, že tahle strategie není dobrá, a budu o tom dál informovat a o tom, co se tady dneska děje. Zatím. Madloba, dám Gamarjoba. Thank you and good afternoon. As a member of this committee, I would like to first express satisfaction with the proposed topic of the 2020 report and further activities, which is focused on civil society and fair electoral environment and pluralistic media. I believe the EU, and especially the European Parliament, is going to be able to assist in building such resistant and protected society. Thank you. Madloba. Joko,
Zdravím z Tbilisi před budovou parlamentu. Ono to vypadá, že vždycky, když tady jsem, tak se něco děje, ale ono se tady jenom něco děje pořád. Jak víte, tak jsem byla na delegačním meetingu Euronestu a tam člověk neustále poslouchá o tom, jak nejsou tady žádný politický vězni, není tady žádná politická krize. Víte co, mě to nebaví. Já budu nekorektní, já jsem se po tom delegačním meetingu setkala se spoustou aktivistů a představitelů, z nich někteří třeba i stojí tady v té mase lidí a kteří to spoluorganizují a ty mi říkali úplně jiné věci. Tak je konec? A moc děkuju, že jste se mnou sledovali moji cestu do Ruska i do Gruzie. O tom, co se tady vlastně schválilo, protože včera jsme ještě hlasovali o několika věcech, rezolucích a podobně, včetně třeba té triostrategie a co to znamená pro ten region, napíšu samostatný post, to není úplně na minutové shrnující videjko. A teď vlastně tady ještě chvíli zůstanu v Tbilisi, budu mít nějaké další pracovní i nepracovní schůzky a potom vyrážím do České republiky a pak zpátky do Bruselu za kotičku. Mějte se krásně, čauko! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!